tomto místě, který vnímáme jako symbol i příčinu útlaku. Útlaku trvajícího od první domestikace, který však v moderní době dosáhl zvlášť různé podoby. Výzata zapadla do struktury moderních výrobních postupů. Halo, já se omluvám, tady nemůžete být. Životem plným přížitá a psychického utrpení. Tak já to mám policajku. Výřecí život násilně ukončil na místě, které se více než cokoliv jiného podobá peklu. Ideologie druhové nadřazenosti, která nám na území České republiky dovoluje ročně zabít 3 miliony prasat, 250 tisíc krav a vlků a 100 tisíc tun kuřat, se zakládá na stejně iracionálních důvodech, na kterých se zakládala nadřazenost rasistických Němců nad židovským obyvatelstvem. A proto jsme se tu sešli, abychom podpořili celosvětové hnutí za práva zvířat Direct Action Everywhere, které se rozhodlo ukázat, jak se doopravdy zachází s takzvanými hospodářskými zvířaty. Odkrýt zamaskovanou pravdu a zničit mýtus humánního zacházení se zvířaty a humánního zabíjení zvířat. Nic takového totiž nikdy neexistovalo, neexistuje a nebude existovat. Nikdo se k otroku nikdy nechová, protože v rámci nějakých pravidel. Vlastně koncentrační táborů je to bylo všem bytí, pálení, vodání, ponižování, tragické hygienické podmínky. Máme stovky, pokračují stovky videí, které zachycelo tento týrání a zatočení a materiál z České republiky. To vše však pečlivě skrýváno. My jsme tady, abychom ukázali pravdu a zastavili toto nepřístupné chování ze strany lidí. Bytostem cítící strach, bolest, útlak a odloučení, stejně tak jako lidé. Vaše jídlo není jen jídlo, je to především násilí.